Dnes vás opět vezmu do učitelského zákulisí. Ukážu vám, jak píšu posudky k maturitním pracím na naší škole a zároveň vám vysvětlím, jakou by ty posudky měly mít strukturu, co by měly obsahovat a nebo i podle čeho hodnotím. Posudek je součástí oficiální dokumentace k maturitní práci. Jako vedoucí práce a současně i oponent v tom posudku hodnotíme dodržení pokynů, nějakou jazykovou úroveň, obsah a i formu. Když máme posudek hotový, tak ho potom s oponentem následně posíláme studentovi a ten v tom posudku vlastně dostane od každého jednu otázku, na kterou potom musí u obhajoby odpovědět. Takže má vždycky daný čas, kdy vlastně do té prezentace, co i odevzdával, tak vlastně přidá odpovědi na ty naše otázky. S posudkem taky pracuju, když vyplňuji hodnotící list maturitní práce. V něm potom hodnotím povinné součásti nebo taky tištěnou i elektronickou verzi a i prezentaci. Každý posudek má určitou logickou strukturu. Na naší škole dodržujeme přesně tyhle části. Jazyková úroveň a stylistika, PC zpracování, odborná úroveň, povinné součásti práce, potom prezentace v PowerPointu, vyjádření vedoucího práce a taky doplňující otázka při obhajobě maturitní práce. Snažím se psát věcně a konkrétně. Posudek by měl být srozumitelný i komisi, která studenta nezná. Vyhýbám se hodnotícím slovu typu špatné, bez nějakého konkrétního vysvětlení. Vždycky v posudku popisuju, proč něco zrovna hodnotím negativně. Při hodnocení se často opakují tyhle nedostatky. Nedostatečný nebo špatně citovaný zdroje, nejasná struktura teoretické části, chybějící popis praktického postupu, celkově nedotažený vizuál nebo prezentace. A ten největší nedostatek je ten, když si studenti špatně časově rozvrhnou maturitní práci. Je potom hned na první pohled poznat, že ta práce je psaná přes umělou inteligenci a nebo že byla napsaná třeba za jeden večer. Tak jo, já děkuju za sledování, mějte se hezky a čau!